Super, díky moc, díky všem, že jste tady zůstali ještě v neděli večer na poslední přednášku, toho si moc cením, tak doufám, že to bude rychlý a všichni pak půjdeme nečinně vyrábět do Friends pomazánky. A o čem bude tahle přednáška? Doufám, že mi odpustíte, že se budu koukat do taháku. Cílem je v podstatě dát vám takový přehled toho, co všechno se dá dělat. Nebude to přehled úplně všeho, nebude to úplně podrobné, ale doufám, že tam bude pro vás pár novinek o tom, jak můžete kariérou pomoct zvířatům. A všechno, o čem budu mluvit, v podstatě vychází z výzkumu organizace Animal Advocacy Careers, což je primárně výzkumná organizace, která se snaží zkoumat a tvořit takový přehled, jak to v podstatě v hnutí vypadá, jaký typ kariéry se tam dá dělat, ale hlavně které role tam chybí a kterými můžete nejvíce přispět a jakým způsobem. A taky to nebude úplně praktický workshop, takže spolu nebudeme procházet tím, jak si naplánovat kariéru a to už pak bude na vás, ale doufám, že to vám dá nějaké začáteční body, kde můžete s plánováním kariéry začít. Co o tom vím přímo já, anebo proč o tom mluvím přímo já, tak ze zkušeností, co mám, tak ta nejvíce relevantní je asi moje práce v Effective Thesis, což je neziskový projekt, který pomáhá studentům s tím, jak nastartovat výzkumnou kariéru, která v podstatě se snaží o zlepšování světa, takže zhromady témat se zaměřuje právě i na animal welfare, a to jak na hospodářská zvířata, tak v výzkum alternativních proteinů i v podstatě zvířata v přírodě. A pro tuto neziskovku dělám newsletter, který právě pro studenty zhromažďuje výzkumné kariérní příležitosti. Takže poslední rok v podstatě polovina mé práce je, že si jenom projíždím job offery, které se týkají animal welfare a ostatních podobných věcí. A ještě jsem pracovala pro společnost Talist, která je teďka nově vzniklá německá neziskovka, která se právě snaží pomoct lidem získat práci v organizacích, které vyvíjí alternativní proteiny, nebo naopak pomoct těm organizacím získat správné lidi na tyto joby, protože jich není zatím moc těch lidí, ne těch jobů. A taková myšlenka na začátek. Proč všichni, co tady teďka sedíme, neděláme nějakou kariéru, která přímo pomáhá zvířatům? Část z nás možná ano, já ne, nevím, kolik z vás vlastně má takovou kariéru, předpokládám, že ne všichni, co tady sedíme. Tak a proč je to vlastně důležité? Jak se to dá udělat? Když si možná vzpomenete z mé zkušenosti, jak vypadal výběr kariéry na střední škole, ve smyslu, udělejte si osobnostní test, z něho vám vyjde, že máte tyhle předpoklady a tohle je vlastně asi docela uplatnění na trhu práce, takže třeba tohle by bylo dobrý dělat. Ale někdo se mě zeptal, wow, co třeba, na čem ti záleží, nebo co bys chtěl ve světě změnit, co jsou nějaké tvoje ideologie. A to je často věc, která nám v plánování kariéry chybí. A tak se stane, že děláme něco pro firmu, která dělá něco, co je nám vlastně úplně jedno, jenom protože tahle věc nás ve škole bavila, ale už ne, protože chceme změnit svět pro zvířata. A zároveň je to reálná možnost dělat věci pro zvířata, naplánovat své kariéru tak, aby pomáhala zvířatům. Takže jenom na začátek taková myšlenka, že to jde, možná i vy máte podobnou zkušenost. Tak se podíváme na to, v jakých oblastech se dá dělat kariéra, která má nějaký pozitivní přínos pro zvířata a jaké pracovní příležitosti tam jsou. První taková oblast je práce pro společnosti, které vyrábí nějaké rostlinné produkty. Třeba rostlinné burgery, mlíko, v podstatě i clean meat, nebo čisté maso, asi v češtině. A jaká je logika za tím, že pracovat pro tyhle společnosti je dobrý? Tak pokud chceme být vegany a chceme ostatním lidem pomoct být vegany, tak je dobrý mít hodně okolo veganských produktů, protože nemůžete být vegany, když si nemůžete koupit veganské jídlo. A nebo
je těžší flexitariánům pomáhat být vegany nebo optimalizovat na to, aby měli veganskou stravu. Zároveň zrovna teďka, jak je systém nastavený, tak vývoj těch rostlinných produktů je docela náročný, proto je často i jejich cena vysoká. Čím se ale urychluje ten vývoj, tak se snižuje cena, že všeobecně je dobré investovat dost do tohodle průmyslu nebo do této oblasti. A zároveň je to oblast, která se strašně rychle vyvíjí a jde do ní hromada investic. Na Alternative Protein Directory je teďka 1820 společností, které se nějak podílí na vývoji rostlinných produktů. Všechny nejsou čistě veganské, část z nich může být například jako Nestlé, že část jejich portfolia jsou veganské, ale velká část z nich vyrábí jenom rostlinné produkty. Takže škála těch společností je úplně obrovská a je jich spoustu. A zároveň velká část kapitálu, která jde do těchto společností, jde právě do lidí. Takže to množství pozic se taky strašně rychle zvedá a je jich spousta. Tohle je predikční model, který jsme právě dělali, který ukazuje, kolik kapitálu jde teďka do lidského kapitálu v těch alt-protein společností a jak se to bude vyvíjet. A i ten pesimistický scénář říká, že bude v podstatě dvakrát víc pozic, že množství pozic se v dalších 15 letech zhruba zdvojnásobí. A co za pozice tam jsou v těchto společnostech? Co vás asi úplně nepřekvapí, tak nějaký HR, administrativní pozice, legal, payroll, takže v podstatě lidi, co dělají všechny ty věci okolo, aby tam mohlo být spousta dalších zaměstnanců. Výplaty, starání se o budovy, IT support, ale zároveň tam je hodně manažerských pozic, které jsou potřeba. Je tam jedna velmi speciální role a to je Technical Product Focused Research, což jsou lidi, kteří přímo vyvíjí ty produkty, a nebo taky lidi, kteří prodávají, takže sales lidi, marketing, v podstatě úplně široká škála, co si představit úplně v jakékoliv jiné společnosti. Další kategorie věcí nebo kariérních možností je kariéra v politice. Tohle je můj oblíbený příklad toho, jak může mít kariéra v politice velký impact nebo velký dopad. Způsob, jakým tenhle typ kariéry pomáhá zvířatům, je, že v ní můžete udělat rozhodnutí nebo změnu, která má velmi široké spektrum a velmi široký dopad. Takže můžete udělat něco podobného, schválit nějaký zákon a díky tomu ovlivnit životy tisíce zvířat. A to je velmi, řekněme, velmi jednoduchý způsob, jak udělat velkou pozitivní změnu. Ale role v politice nejsou jenom lidé, kteří jsou poslanci nebo senátoři nebo radní, ale jsou to například i lidé, kteří pracují na odděleních, které píšou návrhy těch zákonů nebo vyrábí analýzy, nebo jsou to asistenti těchto poslanců. A nebo jsou to taky lidé, kteří pracují pro organizace, které nějak lobují právě na té politické úrovni. Moje asi nejoblíbenější z těchto institucí je Good Food Institute, o kterým nevím, jestli jste slyšeli, ale působí jak v Evropě, tak v Americe. Ta evropská část funguje v Bruselu, protože právě lobuje na evropské úrovni. A o co se snaží, je primárně to, aby například společnosti, které vyvíjí rostlinné produkty, taky dostávaly nějaký vládní funding, na což není třeba nastavená síť tečka. Nebo aby nevznikaly zákazy nazývat burgery a museli se nazývat kotouče. Takže podobný typ advokacie v podstatě dělá Good Food Institute primárně v Bruselu, ale myslím si, že třeba obraz, když se snaží prosadit zákaz třeba klecových chovů, taky dělá hodně advokacie s našimi poslancemi, vysvětluje jim, proč je to dobré, jaký bude výsledek a proč by měli chtít podpořit daný zákon. Další oblast je oblast výzkumu. Jak může výzkum pomoct zvířátkům? Tak
jeden výzkum, o tom už jsme mluvili v rámci společností, které vyrábí rostlinné produkty, tam je hodně výzkumných rolí, ale zároveň, pokud jsme se s někým viděli loni, tak i ve společenských vědách je hodně výzkumu, který se dá dělat, například jak olabelovat veganské produkty, aby vypadaly chutně i pro lidi, co nejsou vegany. A tenhle ty výzkumu pak může mít právě skvělé implikace, že poradíte těm společnostím, jak to olabelovat, nebo aktivistickým organizacím, jak sdílet informace tak, aby byly pro ty lidi lehce čitelné a přesvědčivé. A poslední skupina prací, která vás asi napadla, je práce v neziskových organizacích, která je asi vás všichni napadla, předpokládám. Tady jenom výstřižek, jaký typ prací třeba nabízí obraz zrovna, ale ve všeobecnosti, jaký typ prací tam najdete, tak se jedná primárně o koordinování nějakých kampaní, manažování dobrovolníků, nebo zase typicky HR, marketing, v podstatě všechno, co i v jiných organizacích. Co je tady trošku netypická role, kterou jinde moc nenajdete než v nikde jiné než v neziskových organizacích, je fundraising, takže sbírání peněz pro tu danou organizaci. Tak a teď bych se podívala trochu podrobněji na 4 kariéry, řekněme, kariérní cesty, které z posledního výzkumu právě Animal Advocacy Careers můžou mít skvělý dopad, protože jsou trochu zanedbané, což znamená, že moc lidí nedělá. A zároveň, když je děláte, tak vaše práce může mít výborný dopad. První z nich je právě fundraising. Proč je fundraising super? Pokud věříte nějaké organizaci, že dělá dobrou věc, tak v momentě, kdy má víc peněz, může dělat víc té dané věci, v kterou věříte. Měla by tam být trochu přímá úměra ideálně. A pokud si vyberete organizaci, který věříte, že dělá tu dobrou věc. A jaká je taková typická náplň práce, když děláte fundraising? Nejčastěji je to komunikace s dárci. Není to nutně ta, co si představíte na první dobrou, že sedíte za mobilem a voláte jednotlivým lidem dobrý den, nechcete nám přispět. Může to být i větší masová komunikace skrze e-mailů, můžou to být děkovné e-maily, ale zároveň to může být i domlouvání spolupráce s nějakými většími dárci, organizacemi. Můžete žádat o granty pro tu danou organizaci, protože některé společnosti nabízí v podstatě něco jako movement granty, takže když máte organizaci, která dělá nějakou dobrou animal welfare věc, můžete se přihlásit, můžete jí napsat grantovou žádost, že pro ní chcete více peněz. Takže to je vlastně mnohem širší pojetí fundraisingu a součástí toho je často i nějaká organizační náplň, takže třeba organizování sbírek nebo dražeb, tetování a podobně. A kdo je dobrý fit? Všechny tyhle data jsou z toho průzkumu Animal Advocacy Careers, který prostě posílali dotazník do těch neziskových organizací, nebo nejenom neziskových, ale do těch organizací, které nějak identifikovali, že pomáhají zvířatům a ptali se jich, jaký role vám chybí, jak by ten člověk měl vypadat. Takže to jsou v podstatě informace od zdroje. A podle nich by měl ten člověk mít hlavně dobrý komunikační dovednosti a vášeň pro svoji práci a pro tu organizaci, protože jako fundraiser jste v podstatě sell person, který prodává tu organizaci, že dělá dobrou věc a zaslouží si ty peníze. Takže to by měly být primární schopnosti a ideálně ještě organizační a výzkumné, abyste mohli najít ty další potenciální dobré organizace, kde žádat o peníze a zvládnout zorganizovat nějakou tu sbírku třeba. A typické kvalifikace nebo přijímací kritéria jsou zkušenosti, což je trochu vtipné, protože fundraising se nedá studovat. Takže jaké zkušenosti? Můžou to být zkušenosti právě s marketingem, nebo s organizováním něčeho, nebo všeobecně práce s lidma, nebo právě i ze sales, takže s prodávání něčeho. To všechno jsou dobré předpoklady. Další taková kariérní dráha je management nebo vedení lidí. Proč je
jaký může mít dobrý impact, jakým způsobem pomáhá zvířatům. V podstatě, když máte malou organizaci, tak mít dobrého lídra může změnit opravdu mnoho. A z vlastní zkušenosti si to možná někteří dokážete představit, když máte šéfa, který vám nedává pocit bezpečí a je zmatený a nedá se pod ním pracovat, tak jste mnohem méně efektivní, když máte dobrého motivujícího šéfa. A pokud jste nezisku například a máte málo peněz, tak efektivita organizace je vážně důležitá a mít dobrého lídra je vážně důležité. A náplň práce takového člověka je hlavně komunikace se svými zaměstnanci, kolegy, externími partnery, ale zároveň strategické plánování celé organizace. Takže co budeme dělat příští rok, kde na to seženeme peníze, kolik budeme potřebovat lidí. Je to hodně široká škála povinností a zároveň i nábor a zaučení nových zaměstnanců. Takže dobrý fit je člověk, který ideálně má zkušenosti s vedením lidí, takže ví, jaké je to jim naslouchat, ví, jak je namotivovat a ideálně i umí strategicky plánovat. A to je bohužel práce, na kterou už potřebujete nějakou zkušenost s vedením lidí. Neznamená to, že musíte mít zkušenost, že už jste vedli jednu neziskovou organizaci, stačí s menším týmem, ale většinou na ní chtějí nějaké roky zkušeností. Takže to není úplně práce, ke které se člověk dostane v momentě, kdy skončí školu. A pak je tady ten výzkum rostlinných produktů, o kterém jsme už mluvili, ale vlastně nevím, kolik toho o něm je známo, nebo jak typická je to kariérní dráha, kterou lidi zvažují. Co je typická náplň práce, je tvorba experimentů, analýza dat, v podstatě výzkum, jak si ho představíte. Ale zároveň, co je zajímavé na vývoji rostlinných produktů, je, že k tomu jsou často potřeba nějaké atypické vybavení a přístroje, takže se tam uživí i hodně inženýrů nebo materiálových vědců, kteří pomáhají zdokonalit ty přístroje a starat se o ně, vymýšlet, jaké vybavení je potřeba. Takže je to docela široká oblast a všeobecně je dobrý mít nadšení pro výzkum, když chcete dělat věce, ale zároveň i schopnost řešit kreativně problémy, protože to je trošičku netradiční, vyvíjíte nějakou novou technologii a produkt, takže to není jenom následování typických vzorců, tudíž všichni lídři hodně zdůrazňovali, že je potřeba mít nějaký kreativní problém solving, řešení problému, abyste dobře zapadli do té role. A nejčastěji je to kariérní dráha pro lidi, co mají background v biologii, chemii, fyzice nebo nějakém inženýrství. A poslední, o které už jsme taky trochu mluvili, je politika a lobby. A kromě teda toho, že jako přední politik můžete hodně komunikovat s médií, tak je tam i hodně důležitá ta výzkumná komponenta, kdy můžete právě navrhovat zákony nebo dělat různé průzkumy, plánovat kampaně, schůzky s poslanci, přesvědčovat je, proč je dobré volit nebo podpořit ten váš zákon. A proto tam nejsou taky úplně žádné typické předpoklady, kromě toho, že většina lidí, co se pohybují v politice, má asi práva nebo nějaké politické vědy, tak to není úplně potřeba. Důležitější je být přesvědčivý, mít nějaké výzkumné dovednosti a orientovat se v politické scéně a chápat, jak fungují ty instituce, pro které pracujete, abyste se v nich dokázali dobře orientovat. Tak. To byl jenom rychlý overview těch možných kariérních drah. A možná si říkáte, kde teda takovou práci najít, když jich je tolik a zní fakt super. Tak můj oblíbený jobboard je přímo ten Animal Advocacy Jobboard, Animal Advocacy Cares Jobboard, kde mají teďka 150 různých job offerů, kteří jsou rozstřízení podle toho, kde jsou, pro jaký level seniority jsou, v jakém odvětví jsou a podobně. Ale zároveň je hromada dalších jobboardů, na které se můžete podívat podle toho, co přímo hledáte. Takže tohle je třeba jobboard právě Good Food Institute, který se víc zaměřuje na alternative protein společnosti, stejně jako Cellular Agriculture a Blue Horizon.
ale ve Vevolution a ve Vegan Chips jsou úplně nejširší joby, co si umíte představit od práce ve veganské kavárně třeba. Ta list je organizace, o které jsem mluvila, která teďka se rozvíjí, takže, ale jejím primárním cílem je časem mečovat lidi, kteří se hlásí o práce s vhodnými pozicemi, kteří se tam v podstatě můžete zapsat jako kandidát, oni vám časem můžou nabízet práce v momentě, kdy se k ním dostávají. A nebo pokud aspirujete na výzkumnickou dráhu, tak si můžete zapsat o náš newsletter na Effective Thesis, anebo na organizaci 80,000 Hours je taky spousta prací, které se týkají Wild Animal Welfare i všech ostatních odvětví Animal Welfare. A nějaký myšlenky na závěr. Z mojí zkušenosti jsem si říkala, jak je to super dělat práci v Animal Welfare a jak bychom všichni mohli a měli a jich spousta. Ale některé práce může být fakt těžké sehnat. Už jsem mluvila i s lidmi, kterým to trvalo třeba 3 roky najít nějaký job. Takže pokud se rozhodnete, že to chcete zkusit a bude to fakt těžký a bude vás to strašně štvát a budete na mě v duchu nadávat, že jsem vám říkala, že to bude super a není to, tak vám chci jenom říct, že to může být náročné, ale i tak si myslím, že pokud zhodnotíte, že vám to za to stojí to zkoušet, takže pokud nějakou dobrou práci najdete a budete pro ní dobrý fit, tak můžete mít opravdu skvělý dopad. Takže je dobrý si to jenom připomínat během hledání, že i když je to těžké, tak váš potenciální dopad potom může být fakt obrovský a může to být úplně super. A zároveň, o čem jsem nemluvila, je, tohle byly nějaké práce, které vychází z výzkumu, což znamená, že už existují, dej se zanalyzovat a lidi od nich mají povědomí. Ale přijde mi, že hnutí je plné projektů, které teprve vznikají. Obraz to má krásně nazvaný jako buďte divoká karta. Pokud si myslíte, že něco umíte a může to přispět a ještě to nikdo nedělá, tak nám to navrhněte a my možná řekneme, že jo. A třeba to bude fakt jakoby přínosné. A může se to týkat více věcí. Pokud máte třeba nějakou platformu, kde můžete sdílet, tak to je způsob, jak můžete si vytvořit práci, která má pozitivní dopad, jenom je trochu víc netradiční. Takže pokud takové nápady máte, nebojte se rozvíjet, hledat pro ně nějakou podporu, popřípadě přímo založit nějakou svoji organizaci, což zní strašně meta, ale existuje spousta inkubátorů na startupy. Goodfoot Institute má jeden, ProVeg má taky minimálně jeden, Spolek pro efektivní altruismus nabízí podporu pro vaše projekty, abyste je mohli třeba 3 měsíce rozvíjet a udělali první krok, nebo organizace, která se jmenuje Charity Entrepreneurship, taky zakládá startupy, které se, nebo neziskové organizace, které se zajímají o animal welfare. Takže příležitosti je spoustu. Pokud aspirujete na to založit nějakou organizaci, myslím si, že máte spoustu příležitostí, kde to můžete zkusit. A poslední věc je, že kdybyste se rozhodli plánovat, rozhodli změnit job a zkusit nějaký v některé z těchto oblastí a zdálo by se vám to zmatené a nevíte, kde začít a náročné, což věřím, že tak určitě je, tak je spousta míst, kam se obrátit pro radu, který vám dají guidance, jak začít. Například introduction kurzy, který dávají ještě podrobnější overview toho, co se dá dělat a jak to vypadá a co musíte splňovat a kde získat dané zkušenosti. Po případě 90-denní roadmap k kariéře, kde vám tak jako navedou, co zkuste dělat každý den, abyste se časem někam propracovali. Součástí toho je i nějaká prioritizace, kde vás pomůžou i s tím myšlenkovým procesem, kde třeba ani nevíte, co byste chtěli dělat. Pomůžou vás projít vás vašima prioritama, hodnotama, abyste si zúžili množství toho, co můžete dělat na nějakou konkrétnější představu. Takže pokud se rozhodnete dneska večer nebo zítra zkusit nějakou novou kariérní dráhu, zkuste se o něco opřít, ať v tom úplně nebloudíte. A to je ode mě všechno. Vím, že to byla jenom půl hočka, ale věřím, že vás to v neděli večer zase tak nerozhorčilo. Ale jestli máte nějaké dotazy, tak prosím, teď je ideální čas. No,
Díky. Děkuji za prezentaci. Mě by zajímalo, hodně z těch jobboardů, o kterých jsi mluvila, tak vypadaly, že jsou ze zahraničí, tak jak tohle třeba funguje z pozice člověka, co je tady v České republice? Musel bych se třeba přestěhovat někam, nebo to jde dělat remote, nebo jak by to fungovalo? Super. Já upřímně nevím o žádném jobboardu, který by byl třeba přímo český. Pokud o nějakým víte, budu strašně ráda, když o něm řeknete. Zatím se mi ověřilo jenom sledovat stránky organizací, o kterých už vím, aspoň na české scéně. Ale co se týká toho, když vy z Česka chcete pracovat pro některou z těch organizací, všeobecně v Evropské unii to většinou není problém. Spousta těch jobů je i remote, takže klidně můžete dělat z Česka. Problém nastává, pokud se jedná o americké firmy, tam většina nenabízí sponsor víz, takže tam začíná problém a teďka Freshly i v Británii začíná problém. Ale co se týká po Evropě, většina těch firm, které sídlí v Evropě, vás nahajrujou a velká část těch pozic je remote, takže se dají dělat klidně z Česka. Stačilo to takto? Super. Děkuju. Mě by zajímalo, je tady jako spousta nabídek nebo spousta možností práce vlastně tady v tomhletom odvětví, jak jako přímo pomoct těm zvířatům, dejme tomu. Ale třeba já pracuji v pedagogice a zajímalo by mě, co si třeba myslíte o tom, jak v té pedagogice pomoct zvířatům, nebo jako jestli je to potenciálně i dobrá dráha na tady tohleto zaměření. To je super otázka. Upřímně jsem nečetla nic o tom, jak v pedagogice pomáhat zvířatům, takže můžu říct jenom nějaké své intuitivní myšlenky, ale nic úplně ověřeného. A co bych doporučila, pokud o tom fakt přemýšlíš, tak právě Animal Advocacy Careers i 80,000 Hours nabízí coaching, o který se člověk může přihlásit jeden na jednoho, kde ty přijdeš, řekneš jim, dělám tohle, přemýšlím, že bych pomohl zvířatům, napadá vás, jak bych mohl svoji aktuální kariéru přetvořit v nějakou jinou. Tak to bych určitě doporučila, pokud nad tím seriózně uvažuješ. A po případě jsou možnosti ty schopnosti z té pedagogiky určitě přetvořit třeba v nějaký jiný typ školení, si umím představit. Proveč určitě dělá různý typy školení, umím si představit, že člověk, který dokáže školit a předávat znalosti a vést nějaké diskuze a podobně, určitě najde nějaké upotřebení. S tím, jak přenášet ty myšlenky na děti, to vnímám, že je hodně etický téma, takže tam bych se asi úplně nepouštěla, protože na to nemám žádný ideální názor. Stačí to takto? Taky moc děkuji za prezentaci a za prostor. Když jste na jednom z vašich slajdů, tak bylo napsáno, proč všichni nemáme práci, která nepomáhá zvířatům, nebo něco takového. A vy jste vlastně, myslím, říkala, že vy také takovou nemáte. A já bych se vlastně rád zeptal, proč. A spíš, než mě zajímalo přesně, proč, mě zajímal nějaký váš komentář a jestli například máte vy nějakou osobní zkušenost s hledáním práce tohoto zaměření, nebo jestli vůči něčemu aspirujete, nebo jestli vám něco brání, nebo jestli byste nám mohla nějak poradit a ohledně nějakých překážek, se kterými jste se například setkala už i vy. Super, určitě. Tak já práci v hnutí primárně nemám, protože jsem hodně early career, což znamená, že jsem teprve dokončila školu před rokem. A primárně se zaměřuju na výzkum. Takže když jsem se hlásila o výzkumné práce v nějakých mezinárodních výzkumných organizacích, tak jsem často narazila v nějaký finální fázi, třeba do fáze, kde proti mě stál někdo, kdo měl 10 let zkušeností a odmítli mě s tím, že prostě jsem mladá a musím ještě sbírat víc zkušeností. A proto jsem taky říkala, že to může být náročné. To je jeden z těch důvodů. Takže třeba moje aktuální kariérní strategie přesně je sbírat ty zkušenosti, vytyčit co si nějaké dobré věci, pokud chci dělat výzkum, naučit se a snažit se sbírat ty, abych byla víc
kompetitiv kandidát na nějaký další práce. To je můj asi hlavní obstacle, se kterým se potkávám, mám pocit. Zároveň to, že nejsem native speaker a hlásím se o výzkumný práce v zahraničí, taky cítím, že může být náročný. Takže drillovat angličtinu, pokud máte aspiraci pracovat pro zahraniční organizaci, si myslím, že je všeobecně dobrá věc. Protože pak působí člověk víc kompetentně, když víc dobře zvládá víc fluentně mluvit anglicky. Nevím, jestli mě k tomu ještě něco... Zodpověděla jsem všechny ty otázky?